Protože, a je pro mě velikou ctí, že naším dnešním prvním hostem je člověk, který nejen radí, jak zdravě žít, ale sám opravdu zdravě žije. Herec Jaroslav Dušek. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady se mě těší. Dobrý den. Ano. A já se rovnou zeptám, to, že jste přišel nebo butej, souvisí se zdravým způsobem života, nebo jste spěchal? Já vůbec nežiju žádným zdravým způsobem života. A vůbec bych nikomu neradil nic. No tak jako, když o tom mluvíte, tak lidi si to chtějí tak jako zkusit. To je mate. To je mate. A proč jste teda bos? S čím to souvisí? Nemám boty. Teď teda na nohou. No jasně, no. A to vy se nebojíte, že tady bude hřebíček nějaký pohozený? Strašně. Já celou cestu mám jenom strach, že na něco šlápnu nebo do něčeho šlápnu. Já jsem třeba zaregistroval před časem nějaký televizní rozhovor, s váma byl někde venku na louce a vy jste uprostřed hovoru se sehnul, utrhl jste pampelišku a s odpuštěním jste ji sežral. To bylo jenom taková, jako, že jste měl hlad? Vy jste ještě nejedl pampelišku, Karle? V životě ne. Kdybyste jednou ochutnal pampelišku, tak byste ji jedl. Z toho je výborný salát, pampelišky jsou skvělý. Navíc jsou teda zdraví taky. No dobře, ale namátkou vy nevíte, kdo na té louce byl před půl hodinou. Maximálně se setkáte s něčí urinou a to je samozřejmě vysoce léčivá záležitost a to je ještě, jak si tím se dynamizuje ten účinek té pampelišky. Ano. Zejména, kdyby to bylo nějaké divoké zvíře třeba, tak by do vás mohla vstoupit divokost. Jo. No taky tam mohl někdo venčit pudla nebo něco, rozumíte? Kdyby venčil pudla, skudonatíte potom. Já, tak co jsem tak jako zaregistroval, vaše myšlenky a ty teorie, tak například, a to mě zaujalo, že prostě jaksi je nesmysl povinná školní docházka. Že děti by měly chodit do školy, kdy chtějí. Na té docházce je podezřelé, že je povinná zrovna ta docházka. Že se tam musí chodit. No, to je povinná docházka. Ano. Tam není o vzdělání nic, že jo. Povinná je docházka. Sedíte, došel. A tak dlouho tam docházíte, než vám to dojde konečně. Pak vám to dojde, že to je divný, že? Protože když potom, já mám třeba 5 vnoučat, tak když máte takhle... Vy máte 5 vnoučat? Ano, 5 vnoučat. 13, 11, 9, 2 a teďka 2 měsíce. No já jsem se stal dědečkem brzy, že syn v 18 letech měl první dítě, když mu bylo 18. Ano. Já jsem tehdy točil film Ještě žiju s věšákem, plácačkou a čepicí. Přišel jsem tam do té kantýny, říkám, tak jsem se stal dědečkem. A se mnou tam točil romský spoluobčan a říkal, a kolik je ti? A já říkám, kolik mi tehdy bylo, asi 45 nebo něco. A on říká, to nic není, já byl děda v 35. A já mu říkám, jak to? A kolik jako, v kolik asi měl to dítě? On v 15. A já říkám, a kolik bylo ženě? Ona 14. A já mu říkám, a není to nějaký jako proti zákonu? On, to se tak nebralo. A když ty vnoučata můžu pozorovat, když je mohu sledovat, tak jsem zjistil, že děti mají tendenci se věci dozvídat. Že oni se ptají, proč to je tak, co to je. A to dělají do té doby, než jdou do školy. Ale do školy jste chodil? Chodil jsem, měl jsem samý jedničky, Karle. Ano, samý jedničky. Já jsem školu prošel jako nic. No. Ale na damu vás nevzali. Ne. To vám ty jedničky nebyly k ničemu. Tam ty jedničky způsobily to, že oni se chodili koukat na mě u přijímaček, co to je za cvoka. Že se samýma jedničkama jde na herectví. Jo, takhle. Jo, že tam se to bralo, že tam teda nechodí jedničkáři. No, se pak zeptáme těch dalších hostů. Vyptáme se těch. Takže já jsem se tam nedostal, mě jako měli za podezřelýho týpka s těma jedničkama. Měl jsem nedostatek talentu. Domnívám se, že komise rozhodla právem. Myslím, že já nevím. To vám řekli jako výsledek. To mi napsali. Jo, já to mám dodnes. Já mám oficiální rozhodnutí. Nedostatek talentu. Ano, moje sestra mi z toho udělala přání k 50. Ta to někde našla. Dala tam fotky a takhle mi to jako předala. Vy jste hodně autor. Jste víc autor než herec? Napsal jste operu mimochodem. Já nevím, jestli to všichni Jak to víte? Vědí. Cože? Jak to víte? Doslechnu se. Napsal Nevím jsem sice... 3. Co? 3.
3 opery jste napsal? Vidíte, já vím jenom o jedný. No tak vidíte. A vy jste napsal jako libreto? No, libreto. A někdo napsal hudbu? To je lepší, já tu hudbu moc jako neumím. A ty svoje... Já bych složil divnou hudbu. Jo. A ty svoje myšlenky jako to i dáte do té opery? Tahle poslední je o tom člověku, který... Klement z Kuby. Nevím. Nic, Karle? Ne. Tak pozor. Ani by to neťuklo. Fakt ne? Je to smutný? Ne, je to něco, co by mělo být v učebnicích. Klement z Kuby? Ano. Klement z Kuby, německý filmář. A když mu bylo 33 let, tak on spadl ze střechy svého domu. A z 15 metrů spadl a rozdrtil si obratel L2, bederní obratel, a ochrnul. L2? L2. To vy takhle máte detailně zjištěno? No tak se jmenuje ta opera. To se jmenuje L2. Takže to vím. Jeho soused, ono se dostalo ráno ve 3 hodiny a za deštivé květnové noci. Ano. V 33 letech, symbolicky všechno klape. V hodině mezi psem a vlkem, Klement z Kuby, režisér se řítí ze střechy, padá, soused spěchá pomoci, naprosto nevhodně manipuluje s tělem, které má rozdrcený obratel, takže mu to ještě přihoršil, přilétá vrtulník, nocí nese Klemence Kubyho do hospitalu, do vrtulníku udeří blesk, nic lepšího si nemůžete psát. To je všechno pravda. Blesk do toho švihnul, do toho vrtulníku. V tu chvíli se rozsvítilo Kubymu, protože blesk udeřil a on si řekl, já se uzdravím. Já budu chodit. A tenhle ten člověk chodí, je mu dneska 70 let. A on chodí, ačkoliv na rentgenu mu chybí mícha. Tenhle ten člověk namíchl svou míchou desítky lékařů. Jeho majstrštyk vypadá takhle. Oni ho dají na to CTčko, on vyjede do toho tunelu, vyjede ven a tam sedějí zmatení doktoři, koukají takhle na snímek a na něj a říkají, vy chodíte? A on říká, já chodím. A vstane, oni udělají, a pak řeknou, uděláte dřep? A on udělá dřep. Doktoři jsou páv, on nemá kus míchy. Ano. A tohle tu třeba scénu to máte v té opeře, že on jasně. Vyjede z CTčka? No to je o tom. Co? Ne, to ne. Ale celý je to o tom uzdravení. Ta je o tom, jasně. O ne, já myslím, že tohle situaci. přímo je jeden obraz, jak chlap vyjede z CTčka a zpívá sbor doktorů. Podívejme se, on chodí. Jako operu si to zpívá. Já to nechci zlehčovat, proboha. Máme tam jiný verš, on mu zpívá ten psycholog. Obratel napitel. Co pak jste spasitel? No. A vy jste myslel, kterou operu? To Nagano. Vy jste myslel to Nagano. To ne. Že jsem napsal, ne? Ne, počkejte. O těch hokejistech. Ne, tohle, to jste napsal taky vy? No jasně. Já vím, že byla opera Nagano. No tak. Ale to nevím, že jste to napsal vy. Tady máte libretistu. Opravdu? Karle, vy máte ale hosta. To bylo pro národ. Vy nevíte, koho zvete? Ne, teď jsem zmatenej. Ale bože, tady teď máte jsem operní. Ano. Já myslel, že jste tady proto. Já myslel, že jsem tady jako operní libretista. To mi bylo řečeno, že jsem no byl teď už jo. Ale Nagano, to já vím, jako oper... To bylo v Národním. To bylo v Národním. Já jsem o tom slyšel, že se to hrálo snad jenom jednou. Nebo víckrát. Vy jste na tom nebyl? Já jsem na tom nebyl, ale slyšel jsem. To se hrálo mnohokrát před vyprodaným hledištěm, Karle. Ano. A hudbu napsal... Václav Havel seděl v hledišti, Karel Gott seděl v čestné loži. Ano. Všichni tam... Jiří Holeček, ano. Vynikající náš brankář, on je znalec opery, Jirka Holeček, to je... Nevíte? Nevím. On je, on miluje divadlo, operu. Ten si jedinej troufnul z hokejistů přijít, že jo. Ostatní. Teď jsem hrál s Milanem Hniličkou tenis po letech. No to bylo očima Hniličky, že jo? To bylo očima Hniličky. To bylo očima náhradního brankáře v Nagánu. No jistě, který si nezachytal. Hele, český osud. Ano. Milan Hnilička nenastoupil. Vůbec, protože Hašek byl neprůstřelný, že? Hnilička na konci stál v těch svých teplákách v řadě a Samaranč dával ty medaile. Ano. A on toho Hniličku vynechal. Protože si myslel, že to je nějaký divák v těch teplákách. Takže on šel a dával takhle ty medaile. To se stalo, na to je natočený, že? A on toho Hnildu jako vynechal. Ano. No a to bylo to, proč jsme udělali hlavního hrdinu Hniličku. Jsme říkali, to je český osud. Ano. On nešáhl na půk, dostal zlatou medaili, ale pak ji nedostal, že jo? Ano. A kdo zpíval Jágra? To zpíval Aleš Briscejn. Tenorista národního. Ty zrádná plocho ledová. No jasně. Zpíval Jágr.
No jasně. Ona mu zpívala ta plocha, to byl ženský sbor a tam ty zpívali Jaromír dnes vypustí duši. A on zaspíval v NHL mají hřiště o dost uší. A Taky bych se rád zeptal trošku na to herectví, jo? no, To víme, že vás... co byste potřeboval? Když vy třeba dostanete... Já vím, že vy si vybíráte role. Prostě věřte si, Karle, a půjde to. Vybíráte si. Jako dokonce opticky... Nevybírám. Vybíráte, vy jste vybíravej, tak se to o vás říká. Možná až poslední dobou. Ale já si role nevybírám, role si vybírají vás. Ano, ano. Ve filmu to je tak, že režisér vám zavolá. Já jsem ani nikdy nemyslel, že bych měl hrát ve filmech. Já jsem se nepovažoval za talentovaného herce. Nezapřete, že jste herec, prostě každý rok vás vidíme třeba v Pelíškách, prostě... Ale to je natočený jednou dávno, to se opakuje. To já vím, akorát... Že vás to asi mate, že mě to vidíte každý rok. No. Že to znova oceňujeme, prostě váš herecký výkon, jo? V čem můžou diváci, kteří se na nás teďka dívají, vás vidět v nejbližší době, co je natočeno, ještě není to v éteru, nebo co tak čerstvě. Poslední film, který teďka jsme točili, se jmenuje Úsměvy smutných mužů. Ano. A to dělal režisér Dan Svátek podle knížky Josefa Formánka, podle jeho skutečného osudu. Ano. Protože Pepíček Formánek, spisovatel vynikající český, také byl zachvácen alkoholismem a různými věcmi. A hraju takovýho podivína, je to podle skutečné postavy, Jasně. který se domnívá, že je jako z jiný galaxie. No tak jenom to, co jste nám o tom prozradil, myslím si, že se všichni Tam, už teď... tam možná stojí za to. Už vás zdržuju. Ne, zdržujete, mě nezdržujete. Ne, já tam čekají další, já zase nechci tady to... Ale tam bylo výborný, že oni v tom hrajou i chovanci toho... Ty léčebny. Tam je člověk, který se jmenuje Petr Charauzek. Tenhle ten se postupně prosadil až jako na plác. A najednou jsme seděli v kruhu, kde Marika Procházková hraje tu terapeutku. A on evidentně nějak... Já jsem totiž nepochopil, do jaký míry oni rozlišují to, že natáčíme a že to je léčebný, skutečný terapeutický kruh. Ano. Protože oni se jako chovali jako na tom terapeutickém kruhu, takže on začal tu Mariku, on jí zjevně jako důvěřoval, začal se jí svěřovat. A tenhle člověk glosoval naše repliky. Bez vyzvání. Takže já tam mám třeba repliku, kdy řeknu roztáhnout křídla a letět. A na to se ozval z jeho místa nesmysl, sugeste. A zas tam mluvil někdo, Rosťa Křivánek nebo kdo, hrál a teď tam mluvil ten svůj monolog a skončil a tenhle ten člověk zakřičel typický notorik. Horní Beřkovice to jistěj. A takhle to tam probíhalo. A tenhle chlap najednou z ničeho nic vykřik takhle na tu Mariku. Chcete vědět, kdo jsem doopravdy? A to nás všechny zaujalo. A on zavolal. Poctivej, nekompromisní jogín, který tady mění veškerou špatnou energii na dobrou. Tvrdá každodenní práce. A teď si představte, že já tam potom jdu a mluvím s tím Láďou Hendlínem, s tím ředitelem léčebně. Říkám, Láďo, ten Charauzek, on tady někoho při rozcvičce schodil jako ze schodů, protože špatně cvičil ten člověk. A ten Hendlín mi řekl, no schodil, ale on ho tím vyléčil. A já říkám, cože? A on řekl, on jak ho schodil, tak on spadl nějak na hlavu a uzdravil se. Takže poctivej, nekompromisní a zdravej. Jaroslav Dušek. Zůstávám tady? Jo. Přátelé, naším dalším dnešním hostem